Pro vinaře přichází období sklizně a tak nás slovácký krůžek, mužáci, zahrádkáři a vůbec celá obec Lužice tradičně pozvala na vinobraní. Hraje nám tady dobrá dechová hudba, je výborný burčák, výborné víno, kdo má radši pivo, tak dobré pivo. Jo, výborná zábava, zatancovat, popovídat si, je to ideální, taková akce. Vinobraní se koná takřka v každé vinařské obci nebo vesničce. Každé je ale trochu jiné a něčím zvláštní. Program toho lužického nám popsal letošní stárek Lukáš Kopřiva. Proběhlo samotné požádání o začátek akce, slavnostní průvod, žehnání hroznů u kostela. A teď, jak už jsme přešli sem vlastně do lidového domu, do hospody, tak tady už je volná zábava. Jo, bude hrát dechovka, jsou připraveny krásné balíčky, co připravili naše děvčata, s tím, že bude chodit policajt a hotaři a budou je hlídat, aby tanečníci je budou postupně snažit se ukrást. A jakmile někoho chytnou, tak ten musí do šatlavy zaplatit pokutu. Pokutu ve formě, že musí uplatit toho hotaře burčákem. Za chvilku začne zarážání hory, na kterou připevníme dvě flašky vína a kyticu a budeme si ji snažit hlídat až do konce. Moc krát se to nepovedlo, často nám ji ukradli, ale to už je takový zvyk. A co když chytíte zloděje? Když chytíme zloděje včas, tak je to dobré. Když ho chytíme pozdě, že už je s horou mimo areál, tak mu musíme zaplatit nějakou tu flašku. Důležitou roli při každém vinobraní mají taky hotaři, hlídače vinohradu, kteří mají povinnost ho chránit před zloději, dobytkem, ptáky nebo divokými zvířaty. Letos mají hotaři v Lužicích co dělat, protože vinice jsou ve skvělém stavu a úroda bude vydatná. Pakliže by člověk nemocný, lebo samodruhá žena, která se prokáže těhotenským průkazem, mimo horu šel, lebo jel, a pro žízeň, nebo zachcení, neplet si to. A jak to při takových bývá, hroznou žádosti vbiju, takovému a takovej se povoluje, aby by do vinohradu vešli a na hotaža třikrát zavolali. Hotažu, hotažu, hotažu. Mají mu žádost svoju ohlásit a hotař má takovým tři hrozný otrhnout a dát. Pakliže by se hotaře nemohli dovolat, mají sobě sami tři hrozný otrhnout, tu ve vinohradě jich zest, stupky z nich zahrabat a na kolek jeden grož dát. Aj víc, klidně. Tak po dvou letech, kdy úroda byla celku mizerná, jeden rok byl horší jak druhý, tento rok je snad jediná výhoda toho dlouhého sucha to, že hrozny vyzrály a úroda tento rok bude co do množství do kvality asi výborná, takže vinaři po dlouhé době sklidí to, co zaseli a to se tak nějak trošičku asi odrazilo i v tom, že dnešní účast na našem vinobraní je dostatečná a počasí nám přeje, takže předpokládám, že vše proběhne tak, aby se všichni pobavili a řádně využili ty poslední takové teplé dny. Nám se letošní vinobraní hrozně líbí a myslíme si, že se nám i povedlo letos, takže my jsme z něj úplně nadšení. Ano, já si myslím, že nám vyšlo krásně dneska i počasí, že není ani moc horko ani zima a že tady zatím i docela dost lidí, což je dobré. Já si myslím, že se vinobraní zatím daří, zábava je v plném proudu, hraje skvělá muzika, všichni se bavíme, takže snad to vydrží. Lužické vinobraní ale není jen pro milovníky dobrého vína a burčáku. Organizátoři mysleli taky na děti, pro které byl připravený výtvarný koutek. Juli, můžeš nám ukázat, co jsi tady nakreslila? Tady toto. Super, a jak jste to vyrobili, čím to, jste to udělali? Namáčeli jsme petky, teda špunty do barev a ťupali jsme na to. A jak se ti líbí tady na vinobraní? Je to pěkné. Přichází chvíle, kdy se celoroční práce vinařů zúročuje. Držme palce, ať výroba vína dopadne minimálně stejně dobře jako letošní oslava vinobraní.